Řekl se jenom, že tam natáčí mě. Nechoď tak daleko, ať se to počkat, už ji montuju, ta se bude hodit. Můžeš udělat takovou ty písničku? No Adi někam. Ne. No, pojď mi ty uhrát, jak no, pěkný. Dobrý, vždyť se... A to je takový hodnej školník. Kradete tu. Mik, mik. Jdeme. No, už to máš snad. Počkej. Tam. Jako to tady jen tak necháte, jo. Já jsem měl nápad zaklidit můj dvoře.